půjde do prostřed. Jo. Já jsem to točil. Takže čau lidi, dneska jsme tady v Otrokovinském skateparku zase. Jsem tady s Liborem. Čau. Dneska budeme hrát Call the Shots a já něco zadám Liborovi a musí na to, má na to dva pokusy a hrajeme na písmenka call, jakože c a l l. Takže jdeme na to. Takže teďka si jdeme střihnout. Raz, dva, tři, teď. Tak jo, Martin zadává první. A teď Liborovi zadám double heel na pyramidu a vipa do pyramidy. Yes. Takže já jsem to dal a teď budu zadávat Martinovi. Takže já Martinovi zadám double whip rewind, jsem na placku. Yes, na first. Takže Libor mě tak zadal na placku, takže já mu teď na placku zadám bar whip. Kámo, ty jsi to dopadl, ještě jeden, pojď. Bohužel se mi nepodařilo. Takže já zadávám tady Martinovi invert v radiusu. Clean na first. Takže teďka se jdeme přemístit na bednu a zadám Liborovi feeble smith heel. Kámo, co je? No, dneska nejsem ready. Nejsem ready. Takže já Martinovi teďka na bedně zadám feeble heel, otočí se a front feeble whip. Yes. Takže teďka Liborovi zadám manuálek přes bednu. Takže Martin to nikdy neskoušel a já zadám vyskočit na bednu a finger whip z ní. Tak pojď. Yes, kámo, na first. Yes, yes. Tady na Ačku zadám boro heel. Otočíš a frombor. Libor nám tady zandal sérečku. Takže já Martinovi zadávám tady gap do bora. A tak pojď. Yes. Jsem moc měkký na něho, musím přitvrdit. Yes, taky sérečka. Liborovi tady na bedně zadám 50 feeble whip. Yes, na first. Takže já na Martina trochu přitvrdím a na bednu u Ačka zadám vyskočit na ní a brief flip z bedny. Ty vole. Ty vole. Takže druhý pokus. Dáme sketchy readu. Yes, takže Martin to dal na třetí, na sketchy readu. Ale dal to. Takže Martin nemá nic, ale já mám co. Tak já zadám feeble přes celou bednu do opo 108 do fakey a 108. Tak pojď. Yes. Takže já Martinovi zadávám, že vyskočí nahoru do feeblu a double heela out.
Yes, na first. Takže dobrý. Takže teďka jsme si dali chvilku pauzu. Tomík tady bude mít Instagram a tady Vicky taky. Takže jdeme a zadávám já Liborovi. Tak jsme tady na účku. Zadám Liborovi heal do smitu a vip ze smitu. A tam mu zadám opofíbl a dvě sende do. Yes. Takže já zadávám Martinovi tady double whip do fíblu, smith a double whip do rampy. No tak Martin to dal, teď zadává on mě. Tak já zadám lipo. Tady pojede Feeble 50 a VIP doučka. Yes. Ještě zůstaneme tady a Martin tam dá Feeble Smith triple VIP do rampy. Benga. To byly dva, takže ještě jeden. Bang. A nedal, takže Martin má C. A tady máme Tomíka. Jo, ahoj. Mám první písmeno C. Yes, takže to, oba máme C. Zdám mu 108 fakey, 108. Kámo, ty jsi to dal, vole? No, takže já Martinovi zadávám heel kickless přes pyramidu. Pojď. Ty vola. Na first. Yes. Takže teďka Liborovi zadám takovou sérečku. Půjde bar spin na pyramidu, vip do pyramidy. Tam se otočí. Půjde double heel na pyramidu. A na funbox půjde finger vip. Znovu. Jo, to počítám. Tak já Martinovi zadám VIP Buttercup tam vzadu v rádiusu, bar VIP na placku a VIP Brie sem na funbox. Ty vole, na first. To je magor. Liborovi zadám teď kickles tady na placku. Kámo, blízko, ale ty jsi to moc protáhl, pojď ještě jednou. Protahuješ to jak kokot, vole. Takže co máš? Co a? Takže já zadávám buttercup do rádiusu tady. Že to pro Martina bude velký hac. Ty f***u! Jebe ti! Zadám tady Liborovi na bedně 50 Feeble Smith VIP. Ještě jeden. Kámo, tobě to ulétlo. Takže co, alo? Dám si rýdu. Fakt? Pojď. Tak pojď. Yes, pěkně. Takže já zadávám Martinovi hlky k Brie VIP a kickles na funbox. Či první pokus.
Takže Martin má co A, jak já. Teď zadám na placku Barbar. Co álo. Martinovi zadávám bar spin dobrý flipu tady v rádiusu. První pokus. Takže Martin má co álo, jak já. Zadám celé Ačko. Board slidem. Seká se to, takže prohrál jsem. Martin win. Dávejte like, odběr, se mějte a čau. Čau.